Krásný dobrý večer, vážené posluchačky a posluchači, zdraví vás Vítek ze studia Tapin Radio na svobodném vysílači CS v cyklu pořadu Hovory u klávesnice, který si můžete naladit vždy každé pondělí a středu od 19 hodin. Mé pozvání do studia dnes přijal předseda strany Národní demokracie Adam Bartoš. Adame, vítej u nás. Já zdravím všechny posluchače svobodného vysílače a zdravím tebe, Vítku. Tak, Adame, začneme asi nejdůležitější otázkou, která podtrhuje zájmy alternativních stran sestavit koalici na průsečíku určitých dohod, které předcházely konečnému sformování sil, jež se budou ucházet o přízeň voličů v nadcházejících zatím stále ještě podzimních parlamentních volbách České republiky. Takže, Adame, pověs nám něco o této nově utvořené koalici, která se jmenuje Rozumní. Tak, to je dobrá otázka, děkuju za ní, ale já bych hned na úvod se vyhnul tomu slovu koalice, protože ona to není koalice v pravém slova smyslu. Kdyby to byla koalice, tak to by bylo skoro pro nás nereálné, protože tam se zvyšuje to kvórum tolikrát, kolik těch stran v té koalici je. U nás je to naopak tak, že my jsme si vybrali jednu z těch stran, která je tak říkajíc nosná, nebo zastřešuje ty snahy po sjednocení, a na té kandidát této strany budeme všichni, kdo mají zájem, kandidovat. Takže ta strana, která to celé zastřešuje, to je strana Petra Haniga, čili strana zdravého rozumu, kterou on pro účely voleb přejmenoval na Rozumní pomlčka s tím dovětkem, který asi znáte. A je to výsledek několika měsíčních jednání, která byla zdlouhavá a různě se to tak vyvíjelo. Je to prostě už několikátý pokus o to sjednocení, protože už v prosinci byly nějaké první schůzky, na kterých to vypadalo tak, že se dohodneme na něčem podobném. Nakonec k tomu nedošlo, ale dohodli jsme se v podstatě na něčem, co se tomu velice blíží, i když je to trošku rozdílné od té původní dohody. Bylo to dané tím, že některé ty strany si vlastně nebyly schopny ujasnit, jestli do toho chtějí jít nebo ne, do jaké míry do toho chtějí jít, a my jsme už nechtěli příliš čekat. My jako Národní demokracie a Petr Hanek také nechtěl příliš čekat, protože každý měsíc, který se takto propásne, tak potom bude chybět, takže jsme si řekli, nebudeme příliš otálet a dáme to dohromady a uvidíme, kdo se k tomu připojí. Takže nakonec vznikl tento projekt a já jsem moc rád, protože si myslím, že má šanci a že může být důstojnou alternativou třeba pro SPD. Mnozí se ptají, proč třeba nepodpoříme SPD, které má šanci se dostat do sněmovny, a já jsem přesvědčený o tom, že nejenom Tomio Okamura má možnost se dostat do sněmovny, ale že tam je prostor i pro další subjekt. A ostatně Tomio Okamura podle mě bude potřebovat nějakého koaličního partnera, takže my mu takového koaličního partnera připravíme. Ono v podstatě na paletonu těch politických stran, což vlastně mapuje konkrétní politickou scénu v rámci tradičních stran, jako je ČSSD, ANO, KSČM, Lidovci, ODS, TOP 09, tak pokud opravdu chce Tomio Okamura a další alternativci, kteří by se eventuálně do parlamentu dostali, dostat těm slibům, že nebudou chtít spolupracovat s nějakou z tradičních politických stran, protože právě proti tomuto se vymezují, proti mafiánsko-bratrských lobbystů a exponentů v podobě politiků stran, které reprezentují tyto lobbysty, pokud se opravdu proti nim vymezujeme, tak nemůžeme v podstatě začít spolupráci s parlamentními stranami tohoto typu. Přesně tak. A ještě si teď vybavuju, že jsem nezmínil takový ten vlastně základní důvod, proč jsme šli do takovéto spolupráce. On je sice zřejmý, ale já to přece jenom zopakuji. Je to proto, že jsme si řekli, že těch stran je tady příliš mnoho, myslím těch stran vlasteneckých, které mají podobný program, je jich tady příliš mnoho na to, aby jsme si dovolili ten luxus všichni kandidovat. Tak proto jsme, tak řekněme, státotvorně nebo pokorně se rozhodli, že jako Národní demokracie, ačkoliv bychom měli lidi na kandidátní listiny, takže to nebudeme dělat sami, nebudeme sestavovat ty listiny sami. A toto vlastně, tuto dohodu dodrží všechny ty další strany, které jsou v tom projektu, čili nebudou stavět vlastní kandidátky, čili nebudeme se o ty kandidáty, kteří jsou mnohdy vlastně stejného ražení a jenom bychom si je brali mezi sebou, tak nebudeme se o ně hádat a spojíme síly a pokusíme se oslovit voliče, protože přece jenom nějaké to volání po sjednocení tady bylo a my mu vycházíme vstříc. Je to prostě logický krok pro každého z nás, pro každou tu stranu. Další věc, která nás k tomu vedla, je, že tím
šetříme peníze, šetříme síly. Když spojíme síly, tak bude pro nás snazší obsadit všechny ty kandidátní listiny, zvládnout všechnu tu agendu, tu byrokracii, která je kolem toho, takže jsme si to rozdělili, takže něco dělá Petr Hanik, něco děláme my a podobně, takže je to naprosto pragmatická záležitost a zároveň něco, co ta vlastenecká scéna chtěla. A jestli nám někdo vytýká, že tam teda nejsou všichni, tak na to musím říci, že za to nemohu. Oni byli v zásadě všichni osloveni a to, že tam třeba není dělnická strana nebo některý další subjekt, to prostě vychází z toho, že ta strana o to neměla zájem. Takže nemůžeme k té spolupráci nutit všechny a to, že se dalo dohromady 8, 9, 10, možná jich bude i více stran, tak je zkrátka výsledkem toho, že těchto 9, 10, 11 stran to vyhodnotilo jako pro ně nejlepší a jako řešení i nejlepší pro Českou republiku. Odhodili jsme nějaké ty osobní a stranické zájmy a takové ty osobní animozity a řekli jsme si, že ta doba je natolik vážná, abychom se dokázali shodnout na tom nejzákladnějším společném jmenovateli a to je nějakých těch 10 bodů, které najdete pod tím společným prohlášením. Myslím si, že jsou to body, které jsou natolik jasné, srozumitelné a rozumné, že je musí podpořit každý zdravě uvažující člověk, ať už se nazývá vlastencem, nebo se tak nenazývá. Takže asi tolik na vysvětlenou, proč vlastně toto vzniklo, proč nebude národní demokracie letos kandidovat jako národní demokracie, ale zároveň na té kandidátce rozumných voliči budou moci najít kandidáty národní demokracie. Zatím jménem toho kandidáta bude uvedeno v závorce, jaká je jeho stranická příslušnost, takže v každém kraji budou moci voliči volit národní demokracii nebo jinou z těch stran, která je jim blízká. Ta jednání tedy vzešla z iniciativy právě Petra Hanika, nevzešla tedy spontánně za účasti všech zainteresovaných stran. Ta jednání musela být skutečně velmi obtížná, což zdůrazňuje ten čas několika měsíců, který tomu předcházel. Jaké jsou primární otázky, na kterých jste se shodli ve vztahu k akcentování národních zájmů České republiky? Ty jsi tu zmínil právě o něch 10 bodů. Můžeme zrekapitulovat aspoň částečně některé z nich. Dobře. Já jenom ještě bych na úvod řekl, že byla to záležitost, která vzešla z iniciativy Petra Haniga, ale nejenom jeho, vlastně takovým prvním impulzem, který se táhne už několik měsíců dozadu, to byla vlastně taková snaha Demokratické strany zelených také přimět ty strany k nějaké spolupráci, takže vznikla taková iniciativa Vlast, která oslovila všechny ty strany a nabídla jim nějaké jednání za kulatým stolem. A toto byly ty začátky, kdy se vlastně sešlo několik stran na nějakém společném jednání v prosinci. Takže ono těch jednání a těch snah o integraci i třeba ze strany národní demokracie byly pokusy a podobně, takže ono jich bylo více. A pak některé byly úspěšnější, některé méně. Některé se třeba zadrhly po několika měsících. To bylo třeba Úsvitem, který si nebyl schopen ujasnit, jestli teda do něčeho chce jít nebo ne. K tomu se případně také dostanu. Aha. A pak nastala taková situace, kdy vlastně všichni jednali se všema, jak se to začalo zadrhávat. A pro některým bylo líto opustit tu myšlenku, tak prostě se jednalo jenom třeba s některými a podobně. Takže ono to mělo takový složitý vývoj a opravdu to trvalo několik měsíců, než se to podařilo dát dohromady a myslím si, že v tomto ohledu je to docela historická záležitost, protože sice už v minulosti byly některé pokusy dát dohromady vícero stran, ale maximálně jich bylo 5 a ještě než došlo k volbám, tak se to rozpadlo, takže já oceňuji, že teď se podařilo dát těch stran dohromady ještě více a pevně doufám, že se nám podaří se dostat tak daleko, že se nerozpadneme před volbami, že k tomu doputujeme a že v těch volbách nějakým způsobem budeme moci oslovit voliče. A co se týče tedy těch nějakých programových bodů nebo priorit, tak oni v zásadě všechny se týkají národních zájmů, protože nějakým způsobem konkrétním popisují to, co nám všem vadí, to, co se tady v České republice děje, nebo to, co tady naopak postrádáme od našich politiků. Takže požadujeme jak například to, aby veřejnoprávní média
neprováděla nějakou propagandu, ale aby objektivně informovala o tom, co se děje u nás i v zahraničí. Požadujeme zákaz politických neziskovek, protože myslím těch financovaných ze zahraničí, protože to je prostě achillova pata naší země a vůbec každé země, kde jsou nějaké americké zájmy a prostřednictvím těchto neziskovek se snaží tyto skupiny a tyto struktury rozvrátit řád v těch daných zemích, takže to je známé téma. Já jsem rád, že to tam máme v programu. Samozřejmě je to vztah k Evropské unii, k tomu se asi dostaneme, protože ta formulace tam je schválně zmíněna tak, jak je. A pak je tam taková ta klasika jako závazné obecné referendum, přímá volba, odvolatelnost politiků, to je zkrátka něco, co je dnes moderní, takže to tam nemůže nebýt. Jsou tam záležitosti, které se týkají zbraní a vlastně obrany, aby se nedělo to, čeho jsme byli svědky před pár měsíci, že Evropská unie se snaží odzbrojit vlastně nátlakem všechny obyvatele členských zemí Evropské unie. My naopak chceme, abychom si mohli bránit své životy, svůj majetek, svoje domovy i nadále, tak jak nám to umožňuje ten zákon o zbraních a střelivech, který je nejlepší v celé Evropě. A takže toto budeme chtít určitě ochránit, aby nebyl žádným způsobem rušen nebo omezen. Pak je tam potravinová soběstačnost, což je klasický příklad hájení národních zájmů, protože potravinová soběstačnost a vůbec bezpečnost, to je základ každé nezávislosti a obrany schopnosti státu. To se týká vody a nerostného bohatství a podobně, aby bylo pod kontrolou tohoto státu, aby nepatřilo nějakým zahraničním firmám. To též strategické suroviny, jako třeba v poslední době aktuální téma toho lithia a podobně. Ano, ano. Kvalitní zdravotnictví pro všechny, to jsou prostě věci, které má každá strana. A kvalita školství samozřejmě v tom smyslu, aby tady nebyla přehlšel nějakých vysokých škol nebo kvazi vysokých škol, které chrlí nějaké absolventy, kteří jsou pak naprosto nepotřební na trhu práce, ale abychom naopak podporovali speciální školství a je tam i podpora české kultury a podobně. Jo. Myslím, že to stačí asi pro představu a koho to zajímá více, tak na našich stránkách, když sjede pár článků dolů, tak je tam nějaké prohlášení společné komunikace těch stran, které šly do toho projektu a tam si to pod tím textem bude moci přečíst. My připravujeme v brzké době, spustíme nějaké webové stránky tohoto společného projektu, kde to bude jednak uvedeno a kde to bude i rozepsáno trošku detailněji. Pokud se dostaneme tedy k jednotlivým bodům, které si tu citoval v rámci toho desatera, jakéhosi, plus to můžeme komentovat i ve světle politických stran hnutí, které se připojily k této společné kandidátce spolu s Petrem Hanekem, Národní demokracií a dalšími. Tak Národní demokracie požaduje okamžité zahájení jednání o vystoupení z Evropské unie, nebo alespoň přinejmenším referendum o vystoupení z Evropské unie, zatímco Petr Hanek je známý tím, že požaduje pouze reformu Evropské unie, kvůli vystoupení z ní. Nepředstavuje tento názorový nesoulad určitou překážku bránící užší spolupráci mezi vámi, nebo jinými slovy, jak se vám tento diametrálně odlišný přístup k otázkám kolem Evropské unie podařilo překlenout, protože tady se jedná o skutečně zásadní, řekl bych až principiální postup. Jasně, to je dobrá otázka. Já myslím, že spolupráce to nějak nebrání, což dokazuje, že jsme se na té spolupráci dohodli. A myslím si, že to není vůbec tak horké, jak to třeba vypadá, protože pro mě je to naprosto přirozené. Jestliže se dá dohromady 9 subjektů, tak je úplně jasné, že každý z nich se nějakým způsobem liší, ačkoliv třeba ty hlavní programové priority mají stejné. A není tohle jedna z hlavních? Prosím? A není tohle právě jedna z těch hlavních? Já myslím, že v tom vlastně není žádný nesoulad. Tam jde vlastně o to, jakým způsobem nebo jakou zvolíme rétoriku, která bude přijatelnější, pro co možná nejširší okruh těch voličů. Já to vysvětlím. My jsme vlastně vytvořili takovou širokou vlasteneckou frontu a tam se vejde
vlastně ten názor, řekněme, od toho nejtvrdšího postoje třeba k Evropské unii, který máme například my jako Národní demokracie, až po takový ten umírněný, který třeba zastává Petr Hanek. Takže abychom vůbec mohli spolu fungovat a mohli se shodnout, že půjdeme do těch voleb společně, jak jsme museli najít takovou formulaci, se kterou nebude mít nikdo problém. Takže v jistém smyslu je to prostě kompromisní formulace, se kterou jsme se tak nějak všichni shodli, že do těch voleb půjdeme. A vůbec to neznamená, že bychom třeba my jako Národní demokracie vyměkli, nebo že bychom opustili některé ty naše teze, že bychom přehodnotili náš postoj k Evropské unii. Naopak my to vystoupení z Evropské unie okamžité požadujeme i nadále. Ale to, že to naše stanovisko je takto ostré, tak to nám nebrání nespolupracovat s těmi dalšími stranami, které třeba na to nemají ten názor takto vyhraněný jako my. A ještě bych k tomu řekl, že my vlastně všichni tu Evropskou unii nějakým způsobem nenávidíme, ale vlastně se jenom lišíme v tom, jak to moc zdůrazňovat. Určitě to není tak, že by měl Petr Hanek Evropskou unii rád a že by ji chtěl jenom reformovat. Prostě je to zkrátka celé je to o tom, jak to formulovat, protože zkrátka on si třeba myslí, že když to budeme formulovat jemněji, takže tím oslovíme víc lidí, než když použijeme tu ostrou formulaci. A já jsem to viděl v těch třeba krajských volbách, ačkoliv někdo může říci, že krajské volby jsou typově jiné volby, kde to téma logicky nefunguje, ale já jsem to viděl, že my jsme šli v krajských volbách se sloganem vystoupení z Evropské unie. A bylo to něco, co lidi neoslovuje v tom smyslu, že to by bylo to, podle čeho se rozhodují, které straně dají svůj hlas. Já si myslím, že tam jsou ještě další věci, na které se potřebujeme zaměřit. Takže já to osobně nevidím jako nějakou překážku z té spolupráce. A ještě možná jeden aspekt bych zmínil, kdyby nás přesto přece jenom chtěl někdo za to kritizovat, že jsme trošičku zjemnili tu retoriku, tak já musím říct, že celá ta spolupráce je vlastně založena na tom, že se respektujeme navzájem, že ta naše strana respektuje všechny ty další strany a jejich programy a žádným způsobem se do nich nechce navážet nebo jim říkat, jak by měli ten svůj program upravit. A jestliže my jsme dostali třeba nabídku od Petra Haniga připojit se k tomuhle společnému projektu, tak já musím říci, že ta jeho nabídka byla štědrá, velice zajímavá pro nás. My jsme měli ve chvíli, kdy jsme oznámili, že jako Národní demokracie nebudeme stavět vlastní kandidátky a chceme spolupracovat, tak jsme dostali celkem 5 nabídek od 5 různých stran. Z toho ta od Petra Haniga byla nejzajímavější a já jsem rád, že s ním spolupracovat můžeme, takže rozhodně to není tak, že bych řekl, no pane Hanigu, to je hezké, ale nejdřív si tam změňte v programu ten bod ohledně Evropské unie, až tam budete mít, že z ní chcete vystoupit, tak budeme spolupracovat. Já myslím, že ta doba je tak vážná, že musíme tohle překousnout a zkrátka dohodnout se na nějakém společném znění. Rozumím, ale politika vlivem kompromisů samozřejmě se musí setkat na nějakém průsečíku, jak jsem zmiňoval v úvodu, ohledně dohod a nějakých společných deklarací, které potom budou směrovat vůči lidem a potenciálním voličům a pokoušet se jimi oslovovat lidi. Spíše jde o to, aby někteří vaši voliči nenabývali dojmu, že budete různě přeformulovávat, slovíčkařit a zjemňovat, až potom v podstatě budete mainstreamovatět, pokud bychom mohli použít tento termín, a v zásadě jenom právě vlivem kompromisu budete ustupovat ze svých výchozích pozic. Toho se nemusíte tady obávat vaše voliči. No, rozhodně ne, já si naopak myslím, že to 10 rok, které jsem tady nějak představil a které si můžou posluchače a voliči přečíst celé v tom znění na těch stránkách, kam jsem je odkazoval, tak je důkazem toho, že jsme se dohodli na velice jasných, srozumitelných a rozumných bodech, které musí každý podpořit. A já myslím, že tam nemůže nikdo najít nějaké kompromisní znění, které by mu připadalo, že je příliš slabé nebo bojácné. Myslím si, že těch 10 bodů je pěkných. A ještě bych řekl, že právě to, že jsme v tom i my jako Národní demokracie, takže je zárukou toho, že se tady ten společný projekt určitě
nebude ubírat cestou k nějaké rozplyzlosti nebo něčeho takového. My tam zkrátka jako národní demokracie sehráváme takovou tu radikálnější roli takové té radikálnější části, takže určitě se nemusí voliči obávat z toho, že bychom nějak vyměkli, nebo že by tento společný projekt se nějakým způsobem rozkrčil natolik, že bude bezzubý, to rozhodně ne. A já osobně jako Adam B. Bartoš bych do něčeho takového nešel, takže jestliže do toho jdu, tak do toho jdu, protože tomu věřím a líbí se mi to a nemám pocit, že bychom se lišili v těch názorech třeba na Evropskou unii zas až tak diametrálně, abychom nemohli spolupracovat. Jsi jeden z lidí, který patří k té skupině, která má poněkud, řekněme, konzistentní názor v oblasti Evropské unie, takže myslím, že to představuje dostatečnou záruku pro to, abychom mohli podpořit toto tvé stanovisko. Kromě národní demokracie a rozumích Petra Haniga je tu zastoupena i část Úsvitu Národní koalice. Kdo představuje tuto část Úsvitu, Adame? Tak já teď přemýšlím, jestli jakoby to můžu takhle říci veřejně, protože trošku tím odkrývám pokličku Úsvitu. Já myslím, že oni také budou jezdit po republice a přesvědčovat lidi, to znamená, že budou viditelní. Jasně, já jenom nad tím přemýšlím, jestli to říkat teď v tuto chvíli, protože oni přece jenom pořád ještě tam mají nějaké vnitřní debaty o tom. Nicméně, ale já to řeknu nějakým obecným způsobem. Tak kdo tam není? Tak kdo tam není a lidi se odvodí potom, kdo tam je. Dobře. V zásadě Úsvit se rozpadl asi do takových třech částí, kdy jedna úplně rezignovala, nechce do voleb jít, druhá část chce do voleb jít, naopak myslí si společně s námi, že ty volby budou důležité, že ta doba dnešní je rozhodující a není nemožné nekandidovat. A to je ta skupina, která k nám má nejblíže, je to skupina, která já myslím, že ji nejlépe charakterizuje to, že jsme všichni fanoušci Tomáše Ortela a že to jsou lidé, kteří znají Tomáše Ortela velice dobře. Jsou to ostatně ty kraje, které jsou dole na jihu Čech, takže Karlovarský, Plzeňský, Jihočeský. To jsou kraje, kde je struktura Úsvitu, kde jsou členové Úsvitu, kteří chtějí jít do toho projektu s námi. A pak samozřejmě je tam ta skupina poslanců, kteří ten společný projekt nepodporují, naopak ho kritizují. To jste možná zaznamenali z nějakých zpráv, že když ta informace o tom, že by ten Úsvit v tom nějakým způsobem figuroval, se dostala na veřejnost, tak se samozřejmě někteří proti tomu ohradili, jmenovitě například pan poslanec Černoch, který se už vidí na kandidátce ANO. A což svědčí o tom, že to je člověk, který asi ty své názory si za nima tolik nestojí, že je ochoten prostě chodit ze strany do strany, jenom aby se dostal na nějaké výhodné místo na kandidátní listině. Takže to, že on do toho nechce jít, to mě vůbec nevadí. Myslím si, že je to naopak dobře. A že ta zdravá část Úsvitu do toho vstoupí tím stylem, že bude na těch kandidátních listinách. Ti řadoví členové nebo i třeba funkcionáři té strany, myslím tím třeba předsedy nějakých místních organizací nebo krajských organizací Úsvitu, budou na té kandidátní listině sami za sebe, protože Úsvit, nebo myslím sami za sebe jako za Úsvit, ale oficiální stanovisko Úsvitu je takové, že Úsvit jako takový nekandiduje a naopak nechává volnou ruku těm svým členům, aby kandidovali tam, kde uznají za vhodné, na kandidáce, jak uznají za vhodné. Takže to je vysvětlení toho, proč jsou kolem toho takové dohady, proč my jsme na jednu stranu uvedli, že Úsvit v tom bude a proč na druhou stranu někteří lidé v Úsvitu tvrdí, že do toho jít nechtějí. Oni zkrátka si zvolili tu cestu, že oficiálně nekandidují a nechají volnost svým lidem, aby kandidovali tam, kde uváží. Takže to je vlastně vysvětlení toho, jak na tom teď Úsvit je. Nepoškozuje právě spojení s částí Úsvitu Alternativu samotnou s poukazem na spojení právě s parlamentní stranou. Jaké dostáváš reakce na tohle? No samozřejmě jsou tam jako ohlasy, které jakoby jsou negativní v té první fázi, kdy člověk jenom jako zaregistruje název té strany. Ale myslím si, že když se to těm lidem vysvětlí, tak tam není důvod, aby se na tom nějak zasekli, protože, jak jsem vysvětlil, právě ta skupina, se kterou spolupracujeme, to je ta skupina, která
v žádném případě se nedá označit za nějaké zrádce nebo pučisty, jakým kdysi vnutil tu nálepku Tomio Okamura. Naopak jsou to ryzí vlastenci, kterým jde o věc. Jo. Právě ve chvíli, kdy třeba to předsednictvo Úsvitu tak trošku si řeklo, že ty volby vzdává, tak tohle jsou právě lidé, kteří se nechtějí vzdát, ne protože by chtěli za každou cenu kandidovat a dostat se do nějaké funkce, ale protože si uvědomují vážnost té situace. Takže já si myslím, že naopak, jak se to rozdělilo, a teď nechci, aby to vypadalo divně, že takhle jakoby mluvím do vnitřních záležitostí nějaké strany, ale to, jak se to rozštíplo na ty, kteří chtějí a na ty, kteří nechtějí, tak si myslím, že na tom se naopak ukazuje, kdo je dobrý a kdo ne, když to řeknu hodně takhle natvrdo. Takže si myslím, že jestli má někdo nějaké obavy, tak tím se to naopak celé vyjasnilo, protože zkrátka ti vlastenci jdou s námi. A ti ostatní, ať si dělají, co chtějí, třeba na kandidáce, ano, to je mi jedno. Jasně. Dále tu máme Demokratickou stranu zelených pana Andrleho. Demokratická strana zelených má v předvolebním programu čerpání dotací z evropských fondů. Jak chcete přesvědčit skutečně voliče, že to s vaším vystoupením z Evropské unie myslíte vážně za účasti Demokratické strany zelených ve společné kandidátce? Ty už si to částečně načal, že to závisí na kompromis, takže vlastně nemůžete a ani nechcete. V podstatě ono to je nemožné zasahovat do interních direktiv a programů jednotlivých stran, které se rozhodnou vstoupit do společné kandidátky. Ale skutečně to už je druhá strana, která v podstatě nerazí takovéto přímé vystoupení z Evropské unie. Nenahrává to právě lidem, kteří zpochybňují vaší spolupráci s těmito stranami, s těmito subjekty? Já myslím, že ne. Já myslím, že ne, protože jak si řekl i ty Vítku, tak my prostě nemůžeme do toho programu Demokratické strany zelených nějak zasahovat a říkat jim, co si tam mají změnit. Další věc, že já mám pocit, že tohle je nějaký program historický, řekněme. A pro mě je zárukou předseda té strany, Jiří Andrle. Já Jiřího Andrleho znám, viděli jsme se na několika demonstracích, je to člověk prostě naší krevní skupiny, to říkám se vší vážností. Akorát je zkrátka hodně zaměřen na ochranu přírody a podobně, takže na tom je vlastně postaven celý ten program Demokratické strany zelených. Historicky ta Demokratická strana zelených nějak vznikla, to se možná někteří ještě vzpomenou, že vznikla jako taková reakce na stranu zelených. Že? Jasně, bez toho levicového patosu. Kterou všichni nesnášíme, protože to je vlastně ten největší náš neomarxistický nepřítel. Takže to bych jenom poprosil všechny, aby se nelekli toho názvu, protože skutečně to se nejedná o stranu, která by nějak sympatizovala se zelenými, ale naopak vznikla jako jejich, řekněme, protipol. Opozice nebo protipol. Já bych snad mohl i říci, že vznikla v podstatě tehdy proto, aby se brala nějaké hlasy Bursíkově zeleným a znemožnila jim se dostat znova do sněmovny. Takže to byl tehdy takový truc podnik, za kterým stály kdysi dvě poslankyně. Ale ono právě proto, že a teď doufám, že to neposlouchá Jiří Andrle, že mě třeba za to nevytáhá za uši, ale já popisuju svůj pocit z té strany, že to byla strana, která měla splnit tento účel. A když ho splnila, tak v zásadě ty lidi šli od toho a ta strana zůstala tak nějak jako k dispozici. Jiří Andrle se dostal do jeho čela. Já si vzpomínám, že dokonce jeden čas zvažoval tu nabídku Daniel Solis, že by tu stranu vedl. A nakonec z nějakého důvodu o to neměl zájem, takže tu stranu vede Jiří Andrle, který je vlastenec a národovec, takže ono to zní trošku divně, ten název té strany, ale přitom právě mohu za Jiřího Andrleho dát ruku do ohně, že to je člověk našich názorů. A právě to je pro mě jistotou nebo jak to říci, není to pro mě překážkou té spolupráce, protože ho znám osobně. Aha. A jestli jsou v tom programu té strany nějaké věci, které mě se úplně nepozdávají, tak to je úplně přirozené, ale vůbec bych si nedovolil říkat, které to jsou a nějakým jako radit, co tam mají změnit.
Jasně. Dále Slušní lidé Brno tu máme. Kdo vlastně reprezentuje hnutí nebo stranu Slušní lidé Brno, aby posluchači věděli, koho si mají pod těmito subjekty představit? Tak teď mě trošku dostáváš do úzkých, protože teď to vypadá, že já tady komentuju ty strany. Možná jsem si naběhl sám, že jsem začal vykládat o té předchozí straně. Takže já bych nerad byl teď v situaci, že tu stranu nějak budu popisovat. A každá ta strana má nějakou prezentaci na webu, takže každý si to může dohledat. Ale zase řeknu svoji osobní zkušenost. Já jsem také neznal Slušné lidi v Brně, protože ostatně ten projekt je, nebo to jejich politické hnutí je mladé, takže podle mě vznikly před několika měsíci, ale měl jsem možnost se s těmi lidmi potkat v Ostravě, kdy jsem se účastnil sněmu z politické strany Změna pro lidi, která je také v tom projektu, a kam byli právě Slušní lidé z Brna pozváni, a při té příležitosti jsme spolu mohli mluvit a oni mě vlastně vysvětlili, proč vznikli, a pro mě v tu chvíli se stali naprosto důvěryhodnými partnery, protože jsme si vyjasnili některé své názory a postoje, ale hlavně, když mě řekli, že vznikly jako reakce na to, co dělá v Brně Žít Brno, ano. Tak jsem si řekl, tak to je paráda, to jsme doma, protože to je přesně to, co potřebujeme. Zkrátka v Brně je spousta lidí rozčarovaných z toho, jakou politiku tam dělá tato hrozná skupina, která má ideově velice blízko ke straně zelených a se stranou zelených spolupracuje. Je to strana takových exhibicionistů, jako Matěje Holana a podobně. A celá řada normálních lidí je prostě z toho rozčarována a naštvána, co se tam všechno v Brně schvaluje na magistrátu i za pomoci právě hlasů Žít Brno. A takže vznikají přirozeně nějaké reakce na to, takže jako reakce na tyhle příšerné záležitosti, které tam tito lidé dělají, tak vzniklo i hnutí Slušní lidé. A kdybych to měl trošku ještě přiblížit, tak jsou to vlastně ti lidé, co šli, nebo jsou mezi nimi, jestli si vzpomínáte, nebo ty dva Matěje, jak se ti dva Matějové, Matěj Holan a Matěj Stropnický, jak se šli občas do nějaké hospody a nebyli tam vpuštěni a pak si stěžovali a pak nějaká skupina vlastenců je šla nějak navštívit domů. Takže to jsou ti lidé, kteří se skrývají pod tím označením Slušní lidé Brno. Nebo aspoň tak to vnímám já. Jasně. Takže pro mě jsou naprosto seriózními partnery. Potom, abychom se nezdržovali, vzali to opravdu skokem, tak máme tu Změna pro lidi, Konzervativní a sociální hnutí, Národní socialisté a České hnutí za národní jednotu. Programové priority vlastně reprezentuje to, co už si řekl s těmito stranami. Já myslím, že ty další strany nemusím představit, ty jsou nějak známé, protože už tady fungují delší dobu. Možná bych představil Změnu pro lidi, to je strana zajímavá, která mě zaujala tím, že jsem byl na jejich sněmu a měl jsem možnost s těmi jejich představiteli, s jejich předsedou i s dalšími lidmi a členy mluvit, tak jsem zjistil, že máme stejné názory na všechny ty věci, které jsem tady jmenoval v tom desateru. To je vlastně společná práce Petra Haniga a té politické strany Změna pro lidi. A ještě musím říct zajímavou věc, která možná je zajímavá s ohledem na to, co se děje teď na té politické scéně. Předseda té strany je Petr Harvánek, což je bývalý místopředseda hnutí ANO, ale zase, aby se někdo nevyděsil, tak já to vysvětlím. Když vznikalo hnutí ANO, úplně v těch začátcích, kdy ještě tam byly ty ideály a lidi věřili tomu, že to může být něco dobrého pro republiku, tak samozřejmě se vytvářela spontánně nějak ta krajská struktura, takže v Moravskoslezském kraji do toho tehdy šli lidé kolem Petra Harvánka a dokonce na tom prvním sněmu ANO se dostali do vedení, takže Petr Harvánek byl historicky jeden z pěti místopředsedů hnutí ANO, ale velice záhy potom, co se tam dostali a byli zvoleni, tak když zjistili, co je vlastně Andrej Babiš zač a jakými metodami si v té straně počíná, že vlastně tam vůbec nechce dodržovat nějaké demokratické principy, na které oni byli zvyklí nebo které předpokládali, tak rezignovali. A to se mně na něm líbí, že on rezignoval z postu místopředsedy po, já nevím, pár týdnech nebo možná maximálně měsících toho, co zjistil, co je hnutí ANO zač. A spolu s ním teda i ti další
tehdejší místopředsedové Andrej Babiš si to pak obsadil dalšími lidmi, kteří dneska už dělají kariéru v hnutí ANO. Ale právě tím, že Petr Harvánek odešel a ti lidé kolem něho vlastně kompletně všechny, které on tam přivedl, tak je zase svým způsobem jakoby odvedl. Aha. Tak dnes ta strana je ne snad v opozici proti Babišovi, protože my máme důležitější věci, než bojovat proti Babišovi. Nicméně jsou to lidé, kteří mají s Andrejem Babišem osobní zkušenost a vědí, co je zač. A je to pro mě důkazem toho, že to nejsou žádní prospěcháři, protože kdyby byli, tak by v té straně zůstali a dnes by třeba mohli z toho nějak profitovat, ale to jsou lidé upřímní, kteří mají své nějaké principy, ze kterých nechtějí slevit. A to je podle mě ctí, takže já jsem rád, že jsou tam i lidé tohoto ražení, kteří třeba mají svoji zkušenost s Andrejem Babišem, protože se lépe budou orientovat v tom, co se dneska děje. Tak to je k těm jednotlivým stranám, které jsme postupně okomentovali. Chystáte nějaké společné akce ještění, oslovování po celé republice, nebo ta vaše spolupráce se spíše odehrává na rovině programových bodů, dohodách, přičemž kampaně pojedete každý samostatně, nebo co chystáte přes léto? Já si myslím, že to asi, jednak se o tom budeme bavit, to jsou ještě věci, které jsme si úplně neujasnili, ale předpokládal bych, že to bude tak půl na půl. Určitě budeme muset některé věci dělat společně, takže nebude to tak, že by každý kraj jel svoji vlastní kampaň ve svém vlastním stylu se svojí grafikou a podobně. Určitě tomu dáme nějakou jednotnou fazonu. Aha. Na druhou stranu, ono to, jak jsme se sešli vícero stran, kdy třeba některá z těch stran má větší zázemí v tom kraji než v nějakém jiném, tak to je vlastně něco, co nám pomáhá, protože já třeba jako předseda Národní demokracie vím, že v Moravskoslezském kraji bychom měli problém sestavit kandidátku, protože tam máme lidí málo a naopak na kandidátku je potřeba hodně lidí v tomto kraji, protože to je velký kraj. Takže jsem rád, že zrovna tam v tomto kraji je aktivní a velice činná ta strana Změna pro lidi, o které jsem mluvil, takže tam to bude v podstatě v její režii, ať už se stavení kandidátek, tak i způsob, jakým bude oslovovat voliče. Takže v tomto ohledu se každá strana, dá se tak říci, zaměří spíše na nějaký konkrétní kraj, než že bychom všichni objížděli všechny kraje a podobně, ale určitě Petr Hanik, jakožto taková viditelná tvář toho celého společného hnutí, tak ten zřejmě se bude vyskytovat ve všech krajských městech. A kde se tedy lidé s tebou mohou setkat, nebo konkrétně s Národní demokracií nejbližší době? To je dobrá otázka, to jsem vlastně ještě neřekl, ani jsem to nenapsal. Já budu kandidovat v Ústeckém kraji, jako jsem kandidoval v krajských volbách, takže tam povedu tu kandidátku a tam ji budu sestavovat ze členů Národní demokracie a z našich sympatizantů, takže jestli se lidé chtějí setkat se mnou, tak já budu primárně se pohybovat v rámci té kampaně v Ústeckém kraji. A tam mě budou moci lidé volit. Ale jak jsem řekl, v každém kraji budou nějací kandidáti Národní demokracie, takže kdo chce Národní demokracii podpořit, tak určitě bude mít možnost v každém z těch krajů. Ohledně Ústeckého kraje, vy jste tam vlastně jako Národní demokracie sestavovali kandidátku do krajských voleb 7. 8. října minulého roku 2016 a pořádali jste v Ústí i petiční akci, petiční stánek, rozdávali jste letáky, na což se vlastně nestahuje žádná ohlašovací povinnost a policisté vám tam dělali problémy, byť jim to bylo nepříjemné samotným těm řadovým policistům, ovšem nemohou odporovat příkazům z vyšších pozic, z vyšších míst, policejních bosů, policejních šéfů, tak jakou máte účast na vašich setkáních v Ústeckém kraji, protože tam je město Teplice, které trpí fakticky nejvíce a je takovou ostudou České republiky ohledně toho, kam jsme nechali islamizaci a osidlování muslimy zajít pod vidinou zisku tamního zastupitelstva, tak jakou tam máte pozici a jakou tam máte oblibu nebo zastoupení v účasti na vašich setkáních?
No, to je taková zapeklitá otázka, protože tam je více aspektů. Já nemůžu říct, jakou máme oblibu, protože to se ukáže ve volbách, nebo to se ukázalo ve volbách, kde byla jaká podpora. Hmm. A to, kolik lidí přijde na nějakou akci, to ještě podle mě nesvědčí o ničem, nebo nevypovídá o ničem mnohem, protože jednak na ty akce většinou chodí lidé už přesvědčení, jednak záleží na tom, jak se ta akce naplánuje, takže my jsme třeba v těch krajských volbách měli různé zkušenosti. Někde to bylo dobré, někde to bylo horší. Bylo to dáno tím, že někde jsme třeba tu akci nedostatečně prezentovali dopředu, takže se v podstatě ani o ní tolik lidí nemohlo dozvědět. Někde, kde jsme třeba zvolili trošku jiný netradiční postup a udělali jsme místo nějakého předvolebního setkání, třeba dětský den, jako jsme to udělali v Teplicích, tak to naopak bylo velice úspěšné, protože na to lidi chodí. Lidi většinou přijdou, když je tam něco zajímavého, když jim tam něco nabídneme, demonstrace jako takové příliš netáhnou, ale zase, když uděláme dobrou demonstraci, třeba jako ostatně také byla v Teplicích, i když rok předtím, tak ve chvíli, kdy je dopředu, dostatečně dlouho dopředu ohlášená, kdy je dobře zorganizovaná, tak prostě přijde 200-250 lidí. Ale zase třeba v Ústí nad Labem jsme zvolili tu formu rozdávání letáku a petičního stánku, jak se zmiňovala. A tam jsme vlastně nepočítali s žádnou účastí, tam jsme zkrátka jenom roznášeli nějaké naše propagační materiály a tak dále. Takže já jsem tehdy se snažil objet nějaká taková ta větší města v Ústeckém kraji, ale ty zkušenosti byly různé podle toho, jakou formu mělo to naše shromáždění, nebo jakou formu mělo to naše setkání s občany a podobně, takže nedokážu to nějak takto ze vše obecnit. Nicméně, když se ptáš na ty Teplice, tak Teplice jsou naše oblíbené, my jsme tam nedávno založili místní organizaci, často tam jezdíme, takže teď před zhruba 14 dny jsme tam měli zase takové pracovní setkání, kdy jsme se jako celorepublikové národní demokracie sešla právě v Teplicích a poté jsme kousek za Teplicemi vysadili ale i národní demokracie, což spočívá v tom, že každá místní organizace naší strany, a máme jich asi 19 v tuto chvíli, tak vysadila jednu lípu, takže jsme tam pro budoucí generace zanechali takové stromořadí lipové o 19 nebo 20 stromcích. Uh-huh. A shodou okolností jsme vybrali, nebo kolega vybral takové pěkné místo, které je spojené s historií, nebo skoro s prehistorií našeho národa, protože pár desítek metrů od té naší aleje se nachází pomník Přemysla Oráče, takže je to takové opravdu až posvátné místo a symbolické, protože já, když jsme tam byli, tak jsem jakoby připomínal to, že ten příběh Přemysla Oráče vlastně je pro dnešek takový zajímavý, protože my bychom si moc přáli, aby se vláda zase vrátila do rukou lidu od těch nikým nevolených elit a tomto je ten Přemysl Oráč takovým dobrým symbolem. Ta pracovní schůzka nebo konference se uskutečnila v sobotu 29. dubna, pokud se nepletu a správně si to pamatuju. Je to tak, my jsme tam vlastně se věnovali primárně volbám, pozvali jsme Petra Haniga, aby přijel, aby se seznámil s našimi lidmi, s našimi členy a to setkání bylo velice příjemné, přátelské, pak jsme měli společný oběd, takže myslím si, že se to obě strany pochvalovali a vlastně v tu chvíli jsme se rozhodli, že už tu záležitost zveřejníme, protože všechny ty byrokratické procedury byly úspěšně absolvovány, tak už nebyl důvod to nějak tajit a naopak jsme si řekli, že teď je ten čas začít tu věc zveřejňovat a představit ten projekt voličům, protože jsme přece jenom už dlouho slibovali, že něco společného připravujeme a mnoho lidí se ptalo, kde to je, jaké jsou výsledky, tak teď jsem rád, že už konečně to můžeme začít vysvětlovat, ale toho vysvětlování zřejmě bude potřeba více, protože i ty máš různé otázky, které prostě nasvědčují tomu, že budeme muset některé ty věci vysvětlit důkladně. Protože přece, když je tam těch subjektů hodně, tak někteří mohou mít pocit, že to je takový kočko-pes, ale já si naopak myslím, že to je skupina těch rozumných,
kteří se dovedli dohodnout. Posloucháte Svobodný vysílač ze studia Tapin Rádio, vás zdraví Vítek a společně se mnou v rámci cyklu pořadu Hovory u Klábosnice je mým dnešním hostem Adam Bartoš, předseda strany Národní demokracie. My si zahrajeme písničku, protože už mluvíme celkem asi 3/4 hodiny, tak abychom si chvíli odpočinuli. No a po písničce budeme následovat s dalšími tématy. Probereme například Národní demokracii, která podala žalobu na ministerstvo vnitra, probereme francouzské volby, probereme současnou politickou situaci v České republice a spíše se zaměříme na ta politicko-společenská témata. Poté, co jsme v první polovině probrali záležitosti ohledně kandidátky Národní demokracie spolu s Petrem Hanigem a dalších z cirka 9 stran. Takže zůstaňte s námi, po písni jsme tu zpátky. Hezký večer. Hezký dobrý den, vítám vás v druhé polovině dnešního pořadu. Zdraví vás Vítek ze studia Tapin Rádio v rámci cyklu pořadu Hovory u Klábosnice svobodného vysílače CS. A spolu se mnou je tu Adam Bartoš, předseda strany Národní demokracie, který je naším dnešním hostem. Adame, vítej ještě jednou u nás. Dobrý večer posluchačům svobodného vysílače. Národní demokracie podala žalobu na ministerstvo vnitra z důvodu poškození pověsti s poukazem na čtvrtletní zprávy rezortu mapující tzv. Extremistické prostředí. V této žalobě se domáháte omluvy a zpětného výjimutí ze všech sdělení. Zkus nám dáme přiblížit, o co se v dané žalobě jedná. Jedná se o to, že nám se samozřejmě příčí to, že bez jakýchkoliv důkazů ministerstvo vnitra opakovaně už několik let naši stranu zahrnuje mezi extremistické subjekty, takže když každé čtvrtletí vydává nějakou zprávu o stavu extremismu, tak se tam věnuje tu více, tu méně podrobně Národní demokracii, což jako na jednu stranu někdo by si mohl říci, že je důkazem toho, že to děláme dobře, ale jsou tady mnohé argumenty a mnohé hlasy, které říkají, správně říkají a já s tím souhlasím, že když se tomu nebráníme, tak je to špatně, protože tím vlastně na nás necháváme ulpět tu nálepku extremistů a z principu to není dobře, protože už třeba jenom protože novináři pak z toho mohou citovat a mohou mít oporu v tom, že když se to píše ve zprávě ministerstva vnitra, tak to asi bude pravda. A my samozřejmě nechceme si nechat tu nálepku extremistů vnutit, takže se tomu právní cestou bráníme. A začali jsme se bránit polehonku, začali jsme se bránit tím, že jsme si s ministerstvem vnitra vyměnili několik dopisů, kde jsme se slušně otázali, jak na to přišli, kde mají nějaké důkazy, že nás tam zahrnuli. A oni odpovídali takovým neslaným, nemastným způsobem, ze kterého vlastně nic nevyplývalo. Naopak jsme z toho nabili dojmu, že důkazy nemají žádné, že se nás tam zkrátka zařadili jenom proto, že potřebovali. Takže když ty dopisy k ničemu nevedly, tak jsme jako druhou fázi udělali to, že jsme podali stížnost na ministerstvo vnitra, na jeho postup, na to, že s námi vlastně nekomunikuje tak, jak bychom si přáli, že vlastně neodpovídá na to, na co se ptáme. Přitom jsme se ptali podle zákona o právu na informace. A ta stížnost samozřejmě byla zamítnuta, podepsal to tehdy přímo ministr vnitra Chovanec, který řekl, že ten jeho úřad si počíná vůči nám v pořádku, že není nic třeba za co kritizovat. Takže pak už nám nezbylo nic jiného, než podat žalobu, pakliže jsme nechtěli z toho vycouvat a nechat to být, mávnout nad tím rukou, a to jsme nechtěli. Takže jsme podali loni v srpnu žalobu, která vlastně požaduje to, aby se nám vnitro omluvilo, aby nás ze všech těch zpráv vymazalo a už nás tam dále neuvádělo. A toto konečně teda nějak donutilo ministerstvo ty své jakoby v úvozovkách důkazy předložit, takže nám poslali takový 100-stránkový dopis, kde oni samozřejmě ty důkazy neměli, takže si je museli vyrobit, takže si je vytáhali z našich webových stránek, kdy každá, řekněme, trošku ostřejší citace z jakéhokoliv článku mého nebo mých kolegů jim tady sloužila jako důvod nebo důkaz toho, že jsme extremisté, takže když jsme tam měli články, ve kterých a ani ne příliš ostrým jazykem, ale zkrátka kritizujeme třeba tu imigrantskou krizi, tak to bylo vybráno jako důkaz toho, že jsme extremisté, a těchto citací oni vybrali zhruba 100, proto byl ten jejich posudek tak dlouhý a obsáhlý a měl asi 20 stran. A tím oni vlastně, to bylo jejich stanovisko vůči soudu, který to bude soudit. Na to stanovisko jsme my samozřejmě také reagovali nějakými protiargumenty, pak zase reagovalo ministerstvo vnitra po druhé na nás a po čtvrté my jsme reagovali na vnitro, takže všechny tyto dopisy nebo posudky nebo repliky
Ty má teďka soud k dispozici a bude na základě nich rozhodovat o tom, jestli jsme my v právu, jestli by nám měl vyhovět a nařídit ministerstvu vnitra, aby se nám omluvilo. Ten soud je nařízen na tuším 15. června, jestli se nemýlím, a hodlám se ho teda účastnit já, náš advokát. Myslím si, že pokud chce někdo u toho být, tak určitě bude moci přijít. Já včas zveřejním ty podrobnější informace, v kolik hodin a kde to bude. A uvidíme, jestli ten městský soud v Praze, jestli je skutečně nezávislý, protože pakliže bude nezávislý, tak by měl tu věc nezávisle a spravedlivě posoudit, a pakliže bude jednat na politickou objednávku, tak samozřejmě dá zapravdu vnitru a naši žalobu nám hodí na hlavu, ale uvidíme, já se nevzdávám. Myslím si, že je dobře, když vlastenecké národovecké strany se právní cestou brání tomu, když jsou takto ostrakizovány a diskriminovány a zesměšňovány, takže určitě si myslím, že i když nás to stojí nějaké úsilí a stojí nás to i peníze, protože musíme platit právníka, musíme, nebo ta žaloba také stojí nějaké tisíce korun, když se podává, tak myslím si, že to je věc, která je potřeba a kterou děláme nejenom pro nás, ale vlastně pro všechny vlastenecké strany, protože i s řadou dalších kolegů, předsedů těch dalších stran se o tom bavíme, že ten postoj státu je prostě neúnosný a je třeba proti tomu nějak bojovat, je proti tomu se třeba ohrazovat, protože když to neuděláme, tak budeme jednou dotlačení někam úplně na periferii a budeme ostrakizováni takovým způsobem, že si od nás ani pes, ani kůrku nevezme, takže proto my se snažíme to ze sebe setřást a dohnat vnitro k tomu, aby si počínalo opravdu nějak seriózně a ne takto populisticky. Určitě, my jako Svobodný vysílač budeme určitě tuto kauzu sledovat a podrobně informovat, samozřejmě i za tvé účastí nebo tvou formou. Samozřejmě jsme velmi zvědaví, jak se tato kauza bude vyvíjet, takže vy protestujete proti pravidelnému uvádění v těchto čtvrtletních zprávách o extremismu, protože vy zastáváte demokratické hodnoty, ke kterým se hlásíte, což rozporuje například Hana Malá z oddělení komunikace ministerstva vnitra. Ale Adame, když odhlédneme od této zprávy extremistického ministerstva vnitra, tak to by bývá často korporátními médii připisován přívlastek extremista. Jak by si ty definoval, co skutečně extremismus obnáší, co představuje, co reprezentuje, nebo co pro tebe znamená slovo extremismus? No tak na to je těžká odpovědět, protože právě nejenom to slovo extremista nebo extrémní, extremistický, ale i řada dalších slov ztratila svůj nebo změnila svůj význam, protože to, co bychom si pod nimi dříve byli představili, tak dnes má třeba opačné znaménko, takže zatímco se nad tím zamýšlím já nebo ty, tak my se za extremisty nepovažujeme a naopak nám připadá extremistický postoj třeba vnitra nebo premiéra Sobotky nebo těchto lidí. Ano, ano. Nebo těch, řekněme, vítačů a podobně. Ale v médiích už to má samozřejmě nějakou konotaci a tam to je zase vnímáno jinak, takže jak já vnímám slovo extremistický, to je teda něco, kdo je na okraji asi společnosti a vlastně každý se na tom okraji představuje toho druhého v podstatě. Já to beru tak, že pro mě jsou extremisté oni, protože oni vůbec nerespektují žádná pravidla. My se tady snažíme hrát podle pravidel a to je jeden z těch argumentů, kterým argumentujeme v té žalobě, že my jsme řádně uznaná, ministerstvo vnitra uznaná strana, která dodržuje prostě zákony a principy a podobně, že máme právo v této pluralitní demokracii, nebo jak je to tento režim nazýván, máme právo hlásat svoje názory, máme tady nějakou svobodu slova, svobodu projevu zaručenou ústavou. Navíc v rámci té soutěže politických stran, aby vůbec ta strana mohla nějak oslovit voliče nebo se snažit zaujmout a zvítězit, tak má mít právo kritizovat některé věci a nazývat je pravými jmény. Takže to, co děláme my, jakkoliv to třeba někomu může připadat, že používáme ostrá slova a on by třeba použil méně ostrá slova, tak pořád je to, že se pohybujeme v těch mantinelech, které jsou dány zákony, a v tomto smyslu nemůžeme být žádným způsobem extremisty nazývány. A jestli je tady naopak někdo, kdo tu ústavu nebo ty zákony nerespektuje a
snaží se nás umlčet nebo nějak diskreditovat, tak v tom já spatřuju ten extremismus. A pak samozřejmě spatřuju extremismus v tom, že oni dělají takovou politiku, která jde proti zájmům národa. Takže jestliže my kritizujeme imigraci nelegální a jsme označováni za extremisty, tak je to postavené na hlavu, protože extremista je podle mě ten, který nectí zákony vlastní země, což je případ všech těch mainstreamových stran, protože nelegální překročení hranic je pořád nelegální překročení hranic, je to prostě v podstatě trestný čin nebo nějaký přečin. Spolupráce se zahraničím za účelem rozvratu nějakého našeho řádu, který je v této zemi, to je vlastně něco, co se dá nazvat vlastizradou, a to celá řada těch mainstreamových stran dělá, když podporují ty neziskovky a podobně. Takže v tom já spatřuji ten extremismus, že oni tady těmito kroky, které jdou proti zájmům národa, dokonce i porušují vlastně zákony této země, a přitom jim to prochází, aniž by kromě teda těch nespokojených občanů, aniž by na to kdokoliv poukázal, tak v tom já spatřuju to pokrytectví a ten neskutečný extremismus. Tak přikročme ke tvé druhé soudní kauze, která byla odročena z 18. května na 20. července 2017. Mohl bys nás obeznámit, Adame, o co této tvé druhé soudní kauze jde? Tak tam jde v podstatě o všechno, co jsem dělal poslední 3 roky. Já když jsem se mohl podívat do toho policejního spisu, tak jsem zjistil nejenom, kdo mě všechno udal, kdo na mě poslal trestní oznámení a podobně, ale mohl jsem zjistit i historii toho mého případu, kdy policie začala sledovat moje aktivity, kdy jsem začal být sledován útvarem pro odhalování organizovaného zločinu. I takové věci jsem se dozvěděl, že jsem byl sledován nějakými příslušníky a podobně, že v tom spise jsem našel mapky, jak to vypadá v naší kanceláři, takže jsem si to usoudil, že tam byl někdo se podívat a podobně. Yeah, yeah. Takové ty zprávy, jako kde bydlím, co máme na zvonku, co máme na dveřích, kolik chodím do práce, čím jezdím a tak dále. To všechno bylo zajímavé čtení. Tak STB skoro. Ale dozvěděl jsem se hlavně, že teda oni to začali monitorovat už v roce 2013, což teda bylo ještě před mým vstupem do politiky, ještě předtím, než jsme založili Národní demokracii. A od roku 2013 do roku 2016 monitorovali vlastně všechno, co jsem napsal, řekl, veřejně pronesl, co jsem třeba vydal, protože drtivá většina té obžaloby se týká těch mých knih. A je to prostě takový pelmel, který vychází z toho, že jak na mě chodila ta trestní oznámení, kterých bylo několik desítek, tak oni už to pak neřešili jednotlivě, že by si mě volali k výslechům pokaždé, když tam takový dopis přišel, ale založili prostě na mě nějaké desky a všechno to tam dávali dohromady. A je z toho právě takovýto velký případ, který je tak velký, že i podle té státní zástupkyně Galkové, která je známá tím, že často už řešila nějaké politické případy, myslím tím případy proti vlastencům nebo národovcům, tak ale pro novináře ona řekla, že se ještě s něčím tak velkým nesetkala. Že to bude poprvé, co něco takového poslala soudu. Je to velké v tom smyslu, že, jak jsem řekl, je tam ten široký záběr, že sledují prostě všechno, co jsem dělal a řekl a napsal, že to sledují za ty 3 roky a že to mají zdokumentováno na všech těch asi 2600 stranách, takže v tomto smyslu to je asi největší případ všech polistopadových dob, jak to bylo uvedeno v Lidových novinách. Se asi opravdu na tobě pokusí smlsnout. A jaké jsou ty hlavní výhrady nebo hlavní předměty obžaloby, které budou vůči tobě vzneseny? Znáš nějaké podrobnější okolnosti, o čem to soudní řízení bude pojednávat? Určitě to znám a jsou to vlastně takové ty klasické paragrafy, které už jsem vlastně dostal i v té první kauze, takzvaná Polná, jak ji nazývám. Takže jsou to takové ty paragrafy, které se týkají údajné nenávisti vůči, nebo vyvolávání nenávisti vůči skupině osob a podobně. Když bych to shrnul, tak oni mě vytýkají, že údajně vyvolávám nenávist vůči těm imigrantům za prvé, že vyvolávám nenávist vůči židům, to za druhé, že vyvolávám nenávist vůči skupině osob, čímž myslí
ty kritické výroky na adresu Sobotky a podobně, čili, že nějakým způsobem podrývám ten systém, a pak tam mám dokonce trestný čin žhářství nebo něco takového, nebo schvalování žhářství, protože jsem někde okomentoval něco na Facebooku a oni si to vyložili, že schvaluju trestný čin žhářství, když někde něco v Rakousku lehlo popelem nějaké azylové zařízení pro imigranty, a já jsem to okomentoval, takže mě tam napařili, že jsem se dopustil tady toho trestného činu taky. Takže je to taková zajímavá směsice všeho možného, co mě mohli vytknout. Takže si opravdu našli kde co. Zmínili jsme tu 20. července pro ty, kteří tě budou chtít podpořit. Kde se soudní přelíčení bude konat? Bude to soudní projednávání přístupné veřejnosti? Určitě bude přístupné pro veřejnost. Určitě budu rád, když mě tam přijdete podpořit, protože my chceme, aby ten případ byl medializován, aby i ta justice viděla, že o to je zájem a že to není něco, co by se dalo někde rychle odsoudit ve skrytu. Myslím si, že ten čas bude asi podobný, teď to mělo být v 9:30, takže tím, že se to odkládá o 2 měsíce, tak si myslím, že to bude asi v podobném čase a na podobném místě. Byl to soud pro Prahu 1, čili Ovocný trh v Praze. A akorát je tam teda problém, že ty místnosti soudní, což vychází z toho, že ta budova je nějak historická, původně měla jiný účel, tak ty místnosti jsou tam malinké, takže tím chci pozbudit ty, kteří chtějí přijít a chtějí to slyšet, tak pokud se chtějí dostat dovnitř, sednout si, nebo vůbec se dostat dovnitř, aby nemuseli zůstat stát na chodbě, tak by měli přijít včas, protože tam se vejde podle mých informací do těch soudních síní tak třeba 20 lidí, takže určitě, ať ti zájemci přijdou včas, aby... Že nebudeš vybírat lísky třeba. To asi nebudu mutat. Jasně, tak fajn. Po případě bude-li možné tu kauzu mediálně komentovat v průběhu tedy do toho 20. července i soudní kauzu samotnou, tak určitě my jako Svobodný vysílač budeme rádi, pokud se k tomu budeme moc připojit a upozorňovat na tyto všechny aspekty, protože já vždycky zdůraznuju skutečnost, že je důležitá ta kolektivní sounáležitost, kdykoliv se komukoliv z našich řad vlastenců děje jakési příkoří, tak to též může v určité variované formě potkat nás kdykoliv v budoucnu, takže právě proto musíme podporovat. Ano, to je moc hezké, co říkáš, a to mě připomíná, že my vlastně schystáme takový projekt, ve kterém bychom chtěli upozorňovat na tyto případy, kdy jsou lidé diskriminováni za své výroky, za svá slova, za své názory v podstatě. A to, ať se to týká lidí pravicové smýšlení, levicového, dokonce i našich nepřátel ideových, řekněme, protože si myslím, že i oni mají právo na svobodu slova. Zkrátka svoboda slova buď platí pro všechny, nebo neplatí. Ano. Že já si myslím, že ten projekt, který chystáme, bude zajímavý, protože on se zastává všech, dokonce i zkrátka nějakých anarchistů nebo lidí, kteří by s námi si asi nikdy nerozuměli, ale i protože oni se často stávají obětí té represe a šikany ze strany státu, tak ten projekt bude otevřen pro všechny, spočívá v tom, že to bude vlastně taková prezentace webová, kde budou ty jednotlivé případy popsány a kde budou v čase prostě monitorovány a aktualizovány, abychom měli představu, co se vlastně děje, komu se děje, jaké příkoří, a že to nejsem jenom já, ale že to je i celá řada dalších lidí, kteří za to, co si myslí, za to, co napsali na Facebooku nebo někde veřejně pronesli, takže za to dnes tvrdě pikají. Takže to bude taková vlastně i obžaloba toho současného režimu, který tu svobodu slova zašlapává, tvrdí sice pokriticky, že existuje, ale ve skutečnosti nám ji upírá. A jak jsem řekl, tak tam budou zmíněni i lidé, kteří třeba nepatří úplně do toho vlasteneckého spektra, ale pro svůj kritický postoj k tomuto režimu také mají nějaké problémy s těmi represivními orgány. Takže kdybych měl říct jako příklad, tak prostě vystrčený zadek na americký konvoj, nebo ti lidé, kteří v té operaci Fénix, v té policejní operaci Fénix byli pozatýkáni, protože údajně připravovali nějaké atentáty vůči tady tomu státu nebo režimu. Ačkoliv se ukazuje, že celý ten příběh je od začátku vymyšlený, protože ta skupina anarchistů, tím teď myslím tu anarchistickou skupinu, která má zkrátku SRP, tak ona byla infiltrována policejními agenty provokatéry, kteří se snažili právě vymyslet nějaký plán a ty lidi
Vyhecovat, jako. Vyhecovat k něčemu a za to je pak pozatýkat, takže to jsou samozřejmě praktiky odporné, praktiky, které připomínají minulý režim a i když já s anarchisty nemám nic společného, tak v tomto se budu za ně být a budu pro ně chtít stejnou spravedlnost, jako bych požadoval i pro sebe. Ano, v podstatě, když se jedná o ten minulý režim, tak vezmeme si bratry Mašíny, tak ty skupiny spřízněné se současnými elitami, anebo část současných elit obdivuje právě za jejich boj proti minulému režimu, ale oni v podstatě také byli atentátníci, anarchisté, ale to je podle měřítek parametrů současného režimu v pořádku, ale kdokoliv by vystupoval aktivně proti současnému režimu i z pozice, řekněme, síly, tak to je psychopat, nebezpečný element a je třeba ho eliminovat, zavřít a tak dále, a to už je v nepořádku, takže samozřejmě záleží, vůči čemu ten anarchista vystupuje. Ano. Ty jsi mě úplně připomněl, i když je to z jiného soudku, ale ono to ukazuje přesně na tady to pokrytectví, kdy oni něco hodnotí jinak, to, co se jim hodí, než to, co se jim nehodí. Tak mně se teď stalo, než jsme spolu začali vést tento rozhovor, tak jsem ještě na Facebooku něco si psal a přišla mě tam zpráva od jednoho řekněme pravdoláskaře, který mě tam napsal, abych už nikdy nechodil do Dlážděné 7. A pro voliče, pro čtenáře, jako kdyby to četli náhodou, tenhle jeho komentář, tak to je asi nepochopitelné, protože to nepochopí, o co šlo, ale já jsem si vzpomněl, o co šlo, protože Dlážděná 7 to je antikvariát, kde jsem byl někdy před 14 dny. Kupoval jsem si tam nějaké knihy. Aha. A když jsem byl u té pokladny, tak ten člověk se na mě velice divně díval. On se tak na mě zamračil, zarazil se. Aha. Ale pak pokračoval v té své jako činnosti. A já jsem jako zaznamenal, že něco není v pořádku a napadlo mě, že mě možná poznal, že mu to nebylo jako pochutí. Mu to bylo proti srsti, že mě musí tam obsloužit, ale nerozebírali jsme to, nic neřekl a dneska koukám, že mě píše, abych už tam nechodil. Takže to je vlastně nějaký zaměstnanec z toho antikvariátu v Dlážděné 7, který je můj oblíbený antikvariát, já tam často chodím, ale on mě tam napsal veřejně, že tam nejsem vítán a že tam nemám chodit. A já se tomu samozřejmě směju, protože mně to přijde, jak jsem říkal, pokrytecké a ukazuje se na tom, jak ti pravdoláskaři jsou vlastně úplně pošahaný a pomatený, protože oni něco jiného říkají a nějak jinak se přitom chovají. A já jsem mu odepsal, jako to je jako podivné. Vždyť přece že mě to připomíná to, co se psalo za války, že prostě někde je židům vstup zakázán, protože on mě psal, že jsem nějaký hrozný antisemita, že má nějaké přátele židovského původu, takže teda vůbec nemůže někoho, jako jsem já, obsloužit. A načež jsem mu teda odpověděl, že mě to připadá hodně nenávistné, to, co píše, a ať se teda zamyslí, protože tito lidé nosí ty placky hate free a tvrdí, jak vlastně bychom se měli mít všichni rádi a ten, kdo někoho kritizuje nebo říká, že někdo prostě je špatný, tak už je pro ně nenávistník a podobně, ale přitom tento člověk sám se choval nenávistně a já jsem mu napsal, já nemám problém chodit do takového antikvariátu, i když vím, komu zpravidla antikvariáty patří, ale on mě zase odpověděl, že on je tak plný nenávisti, když mě vidí a že se za to vůbec nestydí a že dokonce z každého jeho nějakého vnitřního orgánu se vyměšuje nenávist ke mně. Až tak to chorobně to tam popsal. Když se svíjejí přitom, je to hrozný. Mně to prostě přišlo prostě vtipné, protože zkrátka já do antikvariátu budu chodit a budu si tam kupovat knížky a je mi úplně jedno, jestli ten člověk mě obsluží nebo neobsluží, ale on se jenom sám veřejně strapně, protože ukazuje, že je ve skutečnosti pokryt. Takhle je to se vším, takhle je to prostě s tím režimem a s jeho představiteli a takhle je to s těmi řadovými sluníčkáři, kteří něco jiného tvrdí a něco jiného si myslí. Ano, oni reprezentují tu pravdu a lásku, ale v podstatě jsou opravdu plní nenávisti a kádrují mnohem více než samotní bolševici. Já si vybavuju právě naše druhé setkání, které jsme pořádali v rámci Svobodného vysílače, setkání moderátorů a posluchačů. Nebylo to na té děkance, jak to bylo naposledy, bylo to někde jinde, já už si radši ani nepamatuju přesně kde. A tam také figuroval jeden číšník, který do nás tvrdě šel, jakože jsme nacisté a náckové a že by nás skoro tam teď vypráskal. Měli jsme problém, volali jsme i šéfovi té restaurace, protože
jsme to měli předem dojednané, že v té restauraci budeme pořádat to naše setkání a ten šíšník opravdu to nemohl nějakým způsobem vydýchat, jo? Takže nevím, jestli to byl přímo pravdoláskař, ale v podstatě také člověk chrlící a šířící pravdu a lásku a v podstatě se snažil kádrovat. V podstatě my jsme tam vůbec nic nedělali, jsme tam normálně běžně konverzovali. Bylo takové pohodové setkání, vůbec nic, ani žádný placky nebo hákový kříže, vůbec nic, jako to je nám cizí. My to absolutně nevedeme, jo, tyhle ty věci, nebo šibenice a tak dále. Ale v podstatě on už nás měl za neonacisty, asi to někde slyšel, nebo si to předem zjistil, protože věděl, že tam to setkání budeme pořádat. Tak to je úplně přesně to kádrování, o kterém hovoříme. Mm-hmm. No, já bych možná na to navázal brněnskou akcí nebo brněnskou událostí. Tam se odehrála komická situace, kde 16-letá Lucie Myslíková, členka Scoutenjugend, byla vyfocená, jak stojí proti neonacistovi. Tento incident okamžitě dostal plnou podporu na národní i mezinárodní scéně, krásně uměle vyrobená kauza nějakou PR agenturu přímo na klíč. Ale doslova mě ohromila, rozesmála zpráva, kdy této Lucie Myslíkové vyjádřil podporu jeden z nejvyšších skautů, generální tajemník Světové organizace hnutí skautů, World Organization of the Scout Movement, Ahmad Al-Hedavi. Tento Ahmad Al-Hedavi, mimochodem, byl předtím vyslanec pro mládež u United Nations, neboli Spojených národů, a teď působí jako generální tajemník právě skautského hnutí, Světové organizace skautského hnutí, takže všechno dostává rázem pevné souvislosti. Tak co na tohle říkáš? No, možná o tom víš o trošku víc než já, protože já jsem jenom zaznamenal tu zprávu, že on ji pogratuloval a už jsem neskoumal, jaká je jeho historie, kde byl předtím a podobně. Nicméně mě tam samozřejmě zaujala ta barva jeho pleti a to, jak se jmenuje, protože já jsem samozřejmě vím, že skautské hnutí je celosvětové hnutí, ale přece jenom jsem měl trošku jinou představu o skautech nebo představu, že skauta nějak jinak. Takže mě to trošku, jako nechci říct, pobavilo, ale tak to překvapilo, protože to přece jenom jako člověk nečeká. Že? Takže to je jedna věc. Druhá věc je, že já nesleduju média tak pravidelně, takže ke mně se to vždycky donese s nějakým zpožděním, takže nejdřív jsem zaznamenal, že vůbec nějaká fotografie existuje, pak jsem tam četl něco, že ona měla na sobě nějaké znaky, což jsem nechápal, protože jsem neviděl zase druhou fotografii, kterou jsem objevil až po několika dnech, kdy jsem zjistil, že ona měla na ponožkách nějaký znak Antify nebo něco takového. Což přesně asi jako dokresluje, jaká je dneska pozice toho skautu junáka, protože samozřejmě víme historicky, že tato organizace už třeba za první republiky měla blízko k zednářům, že tam bylo propojení mezi zednáři a skauty, kteří zednáři velice otevřeně o tom i psali, že prostě chtějí nějak jako tu mládež podchytit a zpracovávat jí, dokonce vycházely publikace, které se jmenovaly Scout, Ponočka, Mladý zednář a podobně. Takže mě to nepřekvapuje. Já tady tu organizaci od té chvíle beru jako infiltrovanou a jako v zásadě nepřátelskou vůči nějakým vlasteneckým a národoveckým myšlenkám, jakkoliv se zaštiťuje na první pohled nějakými líbivými hesly a frázemi a tvrdí, že jde o přírodu a o nějaké jakoby a nějakou výchovu mládeže, což je samozřejmě na první pohled dobře, ale víme, že ta organizace je infiltrovaná a dnes je infiltrovaná hlavně těmi pravdoláskaři, protože to je záležitost i veřejně známá. Třeba když byla prezidentská volba, tak scout nebo tady toto hnutí otevřeně projevovalo sympatie Karlu Schwarzenbergovi. A jestliže tam ještě zůstávali nějací řadoví skauti, kteří třeba měli jiný názor a vyslovili ho, tak za to byli nějak šikanováni nebo popotahováni. Zkrátka ta organizace pro mě je nedůvěryhodná už několik let, takže mě to v zásadě ani až tak nepřekvapilo, že se objevila tato fotografie a ten příběh kolem ní. No v podstatě můžeme jí poděkovat, protože díky tomu jsme si odhalili právě další skutečnosti a události, které zapadají do té celkové kompaktní mozaiky, jako například hnutí nebo vedení skautu u nás vydalo příručku pro oddílové vedoucí o tom, co mají dětem říkat o uprchlících. Dále Skautský institut navíc pořádá přednášky o krásách islámu s muslimským imámy, s relativizátory rizik islamizace, například pan Ostřanský, paní Hesová a s autorkou projektu Islám do škol Barborou Kateřinou Oudovou-Holcátovou.
Bratovou. A jedna taková přednáška proběhla ve Skautském institutu na adrese Staroměstské náměstí 4 pondělí 25. dubna od 19 hodin 2016, abychom tady měli ty informace přesně ozdrojované, aby nás nikdo nemohl nasknout, že si vymýšlíme. To znamená, že přesně ty souvislosti muslim ve vedení Světové organizace hnutí skautů, přesně všechno to zapadá náhle do krásné mozaiky a dává to všechno logický smysl. Tak to jsem ani nevěděla, to je dobře, že to tady tato kauza pomohla odhalit tyto souvislosti, takže přesně. To je určitě dobře, že se tomu někdo věnuje a že potom jde a že to rozkrývá, protože to třeba zase některým lidem otevře oči. Výuka studentů pedagogiky z Masarykovy univerzity v Brně se uskutečnila ve středu 12. dubna 2017 přímo v brněnské mešitě. Hodina v mešitě byla součástí kurzu vedeného Klárou Berg, zakladatelkou BE International. A ten samotný kurz je zaměřený na interkulturní vzdělávání. Výuka je orientovaná převážně na praktické zkušenosti a jedna z lekcí byla zaměřena právě na islám a islamofobii. Máš ty prostřednictvím třeba slušných lidí Brno a dalších nějaké zprávy? Myslíš si, že už tento styl vedení výuky přesahuje určitý korektní rámec proliferace náboženství do akreditovaných oborů vyučovaných na univerzitách? Protože nejenom tedy Masarykova univerzita, ale Univerzita Karlova a další univerzity se v podstatě stávají předmětem protlačování a propagandy politického islámu v Evropě. Tak určitě je to daleko za čárou, je to daleko za tím, co bychom byli ochotní akceptovat, takže nemám sice o tom konkrétní informace, ani jsem o tom nevěděl, ani třeba se slušnými lidmi z Brna, jak se ptáš, jsem o tom se s nimi nebavil. Když padla řeč na slušné lidi v Brně, tak s nimi jsem se bavil naopak o něčem, co je trošku podobné, nebo týká se vlastně podobné záležitosti, i když se to netýká školství, ale v Brně další velký problém je, že právě že to vedení brněnské radnice, kde je to hnutí Žít Brno, tak prohlasovalo neskutečný návrh, že mnoho desítek nebo skoro stovek bytů, které jsou dosud neobsazeny a které jsou ve vlastnictví města, které jsou často historicky po Židech nebo po Němcích usunutých a které byly doteďka prázdné a často jsou to velice lukrativní, zajímavé byty v historických budovách v centru města, tak podle té koalice šílené, která vládne dnes brněnskému magistrátu, tyto byty by měly být bezplatně nabídnuty těm imigrantům nebo prostě cizincům a tak dále v nějakém takovém tom multikulturním projektu, který ani nechci popisovat, ani nevím přesně, jak se jmenuje, ale je to přesně taková bláznivá věc, jakou si tady popisoval, že se odehrála v té mešitě. Takže to je něco, co samozřejmě pobouřilo mnoho Brňanů, protože když jste normální Čech, tak si na nějaký byt musíte tvrdě vydělávat celý život. No, a zvlášť v Brně to jsou částky, které si prostě normální člověk třeba ani nevydělá. A zatímco, když máte prostě jinou barvu pleti, tak vám ten byt dají zadarmo a ještě vám pomůžu se vším dalším, takže nemusíte v podstatě platit téměř nic. Takže to jsou věci, které třeba ty slušné lidi v Brně velice pobuřují, takže tam třeba oni budou vyvíjet aktivity proti těmto záležitostem. Ale zároveň mě to ještě připomíná ten případ, který zmiňuješ, jinou věc, která je také spojená s Brnem a o které trošku víme více, protože to se týká zase výuky islámu na těch školkách v rámci projektu Edison. Ano, ano. A tam se nám podařilo, to je dobrá věc a já oceňuji každou takovou iniciativu nebo aktivitu, která odhalí roušku toho tajemství, protože projekt Edison byl skryt za takovou oponou, že o něm nikdo nevěděl, ono se o něm hodně mluvilo, protože se se provalilo, že něco takového probíhá na školkách a nějaké fotografie se objevily, které pobouřily ty rodiče. Ale samozřejmě, když se začali naši lidé nebo ti rodiče těch postižených dětí, postižených tím, tou výukou, myslím, když se začali ptát, co to je přesně zač, tak jim nikdo nebyl schopen odpovědět. Ten projekt vlastně dlouhé měsíce nikdo neviděl, mlžili o něm úředníci na ministerstvu školství, ministryně školství o něm dlouho mlžila a říkala, že je to něco úplně jiného, že to má sloužit jenom k nějaké jazykové výuce. Popřela, že by tam došlo k nějaké
k nějaké, řekněme, k představování nějakých kulturních a náboženských hodnot těch cizích zemí. A dokonce se od toho tak nějak distancovala, ačkoliv posléze vyšlo najevo, že o tom věděla mnohem víc, jenom to nebyla ochotná přiznat. A našemu kolegovi z Teplic, Marku Šavrdovi, který je členem Národní demokracie, se právě ve spolupráci s poslankyní Úsvitu Olgou Havlovou podařilo ty věci rozkrýt, protože přes Olgu Havlovou a přes její nějaké kontakty a přes její urgence se podařilo nakonec po několika měsících ten projekt na papíře dostat a přečíst si skutečně, co jsou záměry toho projektu a ne to, co o něm říkají ti jeho představitelé nebo ti lidé z neziskovek, kteří zatím stojí. A je to opravdu děsivé čtení, protože to je přesně to, čeho se bojíme, to, co tady na školách nechceme, to, co na západě je běžné, je to prostě ta začínající indoktrinace a propaganda, která začíná už na těch školkách. Takže to jsou třeba věci, kterými se teď nějak zabýváme a proti kterým budeme se snažit nějak postupovat. S Markem Šavrdou z Teplic chystáme právě pořád na toto téma ohledně školství, indoktrinace, projektu Arizona, ISECu a dalších záležitostí týkající se Ministerstva školství, mládeže a tělovýchovy České republiky, takže vážní posluchači, určitě bude hutný, výživný pořad. Mark je v tomto opravdu přeborník a shromažďuje ty materiály, takže se máme opravdu skutečně na co těšit. A jenom na margo toho zkvalitňování jazyku a konverzace v angličtině, tak jsem se právě bavil s jedním rodičem, který nevím, jestli chce být jmenován, tudíž ho radši jmenovat nebudu. A ten prohlásil, že angličtinu samozřejmě umí úplně v pohodě, pohybuje se v anglicky mluvících zemích. A když slyšel angličtinu jedné studentky z Ghany, která sem přijela konat tu osvětovou činnost v rámci výchovy a přednášek, tak i angličtina byla naprosto otřesná, že jich skoro nebylo rozumět, jo, a mnohé děti u nás mluví anglicky lépe než tato studentka z Ghany, takže jenom na margo toho, že ta angličtina opravdu není tím hlavním předmětem, pro který oni v podstatě vyzdvihují ten projekt Edison, jako že mají konverzovat v angličtině, že se mají zlepšit angličtinu a tak dále. Určitě to bude jenom krycí legenda, ten projekt přesně, má ve skutečnosti jiný záměr. Oni tam zase velice účelově vybírají některé aspekty spojené s kulturou té země, kterou se snaží těm dětem představit v co nejlepším světle, ale jsou samozřejmě věci, které určitě těm dětem říkat nebudou. To jsou ty věci, které se jim nehodí, takže je to zase jeden z velice pokrytických a nebezpečných projektů. Přesně tak. Přistupme k další události na mezinárodní scéně. V neděli 8. května 2017 proběhlo druhé kolo francouzských voleb, ve kterém byl předem schválený nový bílý francouzský Obama Emmanuel Macron. Ovšem v Matrixu vystalo několik okolností nasvědčujících podvodům ve hlasování, například po uzavření volebních místností ve 20 hodin okamžitě přicházely gratulace Macronovi, přičemž ještě lístky nebyly zdaleka spočítány. A to není jediná podezřelá okolnost. Jaké jsou, Adame, tvoje postřehy a komentáře k francouzským volbám všeobecně? No, tak opět, tady by se o tom dalo mluvit dlouze, protože mě k tomu napadá spousta věcí. Já si třeba na rozdíl od tebe myslím, že to nemusela být nutně chyba v Matrixu, ale že oni chtěli, abychom věděli, že to zkrátka mají pod kontrolou, takže já to spíš čtu jako nějaký podpis, že jasně, oni nám tím vzkazují, že na nás kašlou, když se to tak řekne, protože tady velká skupina lidí, která je už nešťastná z toho, co se tady děje, nejenom u nás, ale celosvětově a ve všech zemích, tak tady velká skupina lidí vkládala naděje do nějakých politiků typu Donald Trump nebo Marine Le Penová. A nejenom, že tito politici buď nás zklamali tím, že sice byli zvoleni, ale začali dělat jinou politiku, než kterou slibovali, anebo ačkoliv měli dobře našlápnuto, tak se tam nakonec nedostali, což ve výsledku povede k tomu, že lidé budou ještě více zklamaní a nedůvěřiví, a když se objeví příště někdo, kdo bude říkat ty hezké věci, které by už konečně chtěli, aby je nejenom slyšeli, ale aby je i viděli realizovány, tak tomu člověku nebude věřit. Takže tato velká skupina teď dostala přes prsty a já si myslím, že ta skupina, která stojí proti nám, tak ona chtěla, aby v tom ten její rukopis byl viděn, a proto ta volba Macrona byla
jednak jakoby dopředu avizovaná, protože už někdy v lednu byly průzkumy, podle kterých se tvrdilo, že vyhraje Macron s nějakými 65%, což když víme, že to, jak se rozcházely volební odhady s těmi reálnými výsledky, jak to často bylo odlišné, tak nyní je naopak to velice podivné, že to tak přesně vyšlo, což jenom nahrává těm spekulacím, že takto to bylo od začátku zamýšleno. A zvláštní je třeba to, že většinou při těchto zásadních střetnutích jsou ty pozice těch kandidátů vyrovnané, že třeba někdo zvítězí těsně, že má nějaké 3% navíc, ale toto bylo naprosto manifestační, podle mě to mělo ukázat, že prostě oni to mají pevně v rukou a že jestli jsme si mysleli naivně, že třeba teď nastává nějaká doba, že se věci otočí celosvětově a že třeba začne vanout nějaký čerstvý vánek, tak to rozhodně tak nebude a bude ještě hůř naopak. Ten rukopis je vidět i v tom, co jsi zmiňoval, že ona v podstatě přiznala 11 minut potom svou porážku, ačkoliv bylo třeba jenom procento sečteno. Ano, jsem chtěl přesně. Bylo to v tom prvním kole, bylo to i v tom druhém kole. Já naprosto se neumím představit, že by jim taková jakoby chyba utekla nějakým nedopatřením. Ostatně to, že to přesně to udělala znova v tom druhém kole nebo po tom druhém kole, tak ukazuje, že to je nějaký záměr. A nevím, co je zatím. Četl jsem nějaký článek na Aeronetu, který spekuloval o tom, že se dostala do finančních potíží a že jim byla zřejmě slíbena její straně nějaká finanční injekce výměnou za to, že nechá Macrona vyhrát. To mně připadá docela i uvěřitelné, ale celkově to znamená, že zkrátka se nemůžeme spolehat na to, že by přišlo nějaké tání nebo změna poměru. Naopak se začínám obávat, že jestliže se do čela Francie dostal člověk, který je spojen s těmi dynastiemi, o kterém se to už dnes běžně tvrdí, že pracoval pro Rothschildy a dneska pracuje pro Rockefellery. Člověk, který se nechal slyšet, že nám imigranty sem přidělí, i když to nebudeme chtít, který veřejně vyhrožoval Polsku a Maďarsku, jestliže takový člověk povede jednu z největších a nejmocnějších zemí v Evropské unii, tak to je podle mě spíš předzvěst toho, že jde do tuhého a že možná se schyluje k nějaké válce, kterou tady vlastně už vyhlížíme několikátý rok. A možná jsme si mysleli, že nástup Trumpa to tomu zamezí nebo to odvrátí, ale já mám čím dál tím větší pocit, že se spíše přibližujeme k tomu. Což potvrzuje i to, co se děje na české politické scéně, co dnes vidíme v souvislosti s tou vládní krizí a s těmi protesty proti prezidentu Zemanovi a podobně. A co je pro nás nejdůležitější, protože Evropskou unii tvoří v podstatě osa Paříž, Berlín, Brusel. Teď západní evropské země padají jak domečky z karet, van der Bellen v Rakousku, Wilders v Holandsku, Marine Le Pen ve Francii, v Německu se utkají dva psychopaté, Angela Merkelová a Martin Schulz. Pro bruselský centrista, jak ho nazývají Emmanuel Macron, se nechal slyšet, že zatočí s těmi zeměmi, které se nepodvolí diktátu Evropské unie v otázkách migrace. Jak myslíš, že francouzské volby ovlivní naše vyhlídky k přinucení elit respektovat 80% vůli občanů České republiky, kteří se jednoduše nepřejí migranty v souladu s tolikrát deklarovanými evropskými demokratickými hodnotami? Jak nás francouzské volby ovlivní podle tebe? No, já se bojím na to odpovídat, protože nevím. Já skutečně jsem měl naivní představu, že se to podaří v některých těch velkých zemích, které jsou klíčové, trošku změnit a že ten proces bude zastaven nebo zpomalen. A teď se ukazuje, že to prostě mají pevně v rukou. Takže spíš bych očekával to, co jsem tady před chvílí naznačoval, že lidé z toho budou otrávení a zklamaní a že přestanou věřit i nějakým těm alternativám v České republice. Toho bych se obával. Ale na druhou stranu zase říkám, že pojďme teda, když řekněme, že ty západní země jsou ztracené a podle mě Francie je naprosto ztracená, protože teď možná měla možnost se zachránit, ale naprosto kapitulovala a já prostě nechápu, kde ti řadoví Francouzi zůstali.
možná oni volili a oni to jenom, ti majitelé klíčů to jenom zfalšovali, ale už to, že si to nechají líbit a že tam nejsou nějaké protesty, které toto očividné evidentní zfalšování voleb napadnou, tak ukazuje, že těm Francouzům je to jedno. Takže nechme Francii, nechme Německo Němcům, ať už si zvolí Merkelovu nebo Schulzovu, tak Schulze, tak to bude špatně. A zaměřme se tedy na naši země, protože to je ta poslední bašta, kterou chceme uhájit. My prostě nebudeme bojovat za Francii, nebudeme bojovat za Němce, když o to nestojí oni sami. Aha. Nebudeme dělat to, co dělali levicoví aktivisté ve 30. letech, že bojovali ve Španělsku za cizí zemi. My zkrátka musíme uhájit ten náš prostor, ať už teda Českou republiku jako takovou, nebo pak teda ten širší prostor té střední Evropy a těch zemí Visegrádu, které mají ještě nějaký zdravý názor na věc. A tam musíme napřít své síly. My prostě se nesmíme nechat odradit tím, že Donald nás zklamal, nebo že Marine Le Penová to vzdala, vyměnila politické nebo prezidentské křeslo za nějaké peníze od nějakých bankéřů. A protože nám jde o naše vlastní rodiny, tak musíme udělat maximum tady ve své zemi. Zkrátka nemůžeme čekat, že to za nás vyřeší někdo v Evropě a musíme sami vzít rozum do hrsti a volit rozumně. Ano, v podstatě střední, jihovýchodní, východní Evropa, to je vlastně ta poslední bašta, jak jsi zmínil, která se stále ještě drží. Až se bude za 8 měsíců volit příští prezident republiky, nebude mít Miloš Zeman s největší pravděpodobností nic jisté. Kdyby se prezidentské volby konaly nyní, postoupil by sice pohodlně Miloš Zeman do druhého kola, ale tady by narazil na tvrdého vyrovnaného soupeře. Podle exkluzivního průzkumu agentury Median pro zprávy ze Seznamu by jím teď byl buď Michal Horáček nebo Jiří Drahoš. Jak bys, Adame, komentoval tyto cinknuté průzkumy agentur, které se snaží cílit předem slabé kandidáty na post prezidenta České republiky? Myslíš si, že to je záměr v součinnosti s demonstrací, která proběhla 10. května na Václavském náměstí? V podstatě po tuším 7 nebo 9 městech České republiky proti prezidentu Zemanovi a Babišovi, protože pan prezident Zeman se v podstatě namočil tím, že veřejně deklaroval svou, řekněme, vazbu, zpřízněnost s Andrejem Babišem, což si rozházel u spousty voličů, u části jeho voličů, takže toho oslabí v nadcházejících prezidentských volbách. Jak si myslíš, jak bys to komentoval? Určitě to je cinknuté, určitě ty průzkumy neodpovídají realitě. Já jsem nikdy průzkumům nevěřil a nevěřím jim. Žádné z těch agentur se zkrátka nedá věřit. To za prvé, za druhé, že se na těch protestech přiživuje Horáček a spol, to jsme viděli, protože tam měli své stánky. Za třetí, to, že ta akce byla víc než proti Babišovi, že byla proti Zemanovi, to je také evidentní, že bude, a já věřím, nebo jsem přesvědčen, že budou tyto akce pokračovat a že to bude možná mít nějakou zrůstající tendenci, že to celé bude zneužíváno proti prezidentu Zemanovi, aby jeho pozice byla oslabená, aby on skončil v politice, to je také naprosto zjevné, protože i organizátoři sami to tak vlastně postavili, že budou tak dlouho protestovat, dokud nepodá nejenom Babiš, ale i prezident Zeman demisi. Takže to určitě je pravda a pravda je to, co jsi zmínil ty, že ty průzkumy, jakkoliv jsou zmanipulované, tak naznačují pokles podpory prezidenta Zemana, protože a to jsem zaznamenal i od řady mých nějakých známých, kteří Zemana podporovali nebo kteří ho volili v těch prvních prezidentských volbách, že přece jenom po tom, co předvedl, tak ta jeho podpora už u těchto lidí je slabší nebo ho dokonce už třeba ani volit nebudou, takže já si myslím, že logicky ty věci, které jsme teď viděli, povedou k tomu, že Miloš Zeman to bude mít těžší, než možná předpokládal. A to vysvětlení je v tom, že on zkrátka zareagoval tak, že neovládl své emoce a samozřejmě vychutnal si Bohuslava Sobotku za ty historická nějaká nedorozumění nebo ty rány, které si vyměnili v minulosti. A mně to přišlo samozřejmě v tu chvíli jako vtipné, protože
jakožto člověk, který kritizuje Sobotku a jeho politiku, tak, tak mně přišlo dobře, že on dostal takto za vyučenou, když vyvolal tu vládní krizi a pak se tam ještě takovým pyšným způsobem domáhal toho, aby to teda prezident za něj řešil. To jsem samozřejmě v tu chvíli kvitoval s povděkem, ale na druhou stranu je, je pravda, že Miloš Zeman nezvládl úplně tu prezidentskou roli v tu chvíli a dal do toho své emoce a tomu uškodilo a uškodí, takže určitě ta jeho podpora bude, bude klesat. Ale nemyslím si, že by to bylo ve prospěch pánů Horáčku a dalších, protože já si zkrátka myslím, že tito lidé jsou nevolitelní. Oni jednak nejsou vůbec zajímaví, nejsou to žádné persony nebo osobnosti a zároveň jsem přesvědčen, že nemůže v České republice vyhrát prezidentské volby nějaký takovýto pravdoláskař provařený. Takže já bych se toho nebál, oni se samozřejmě snaží zviditelňovat, seč jim síly a peníze stačí, ale myslím si, že to nebude příští prezident České republiky, ani, ani pan Drahoš, ani pan Horáček. Spíše bych se myslel, že ten vývoj, pokud bude tak dramatický, jako je teď, pokud bude takový i nadále, tak nahrává tomu, že bude moci přijít další kandidát, který bude přijatelný pro oba ty znesvářené tábory, který třeba nebude takovým trnem v oku jako Miloš Zeman. A myslím si, že poměrně nešikovně oni, ti majitelé médií a ty struktury, které tady kritizujeme, tak proto vytvářejí nějaké informační pole, aby vlastně nakonec z toho profitoval někdo jiný, než třeba oni se tam teď jakoby přejí dosadit, myslím tím, ty Horáčky a různé další osobnosti. Takže myslím si, že oni rozehráli takovou hru, tak jako ji rozehráli už tím, že před lety schválili přímou volbu prezidenta, tak i tady těmi svými neopatrnými kroky, těmi různými snahami destabilizovat tu scénu, tak rozehrávají hru, která bude mít vývoj pro ně třeba neočekávatelný. Když tu hovoříme o pravdoláskařích, mám na tebe poslední otázku, kterou jsem si nechával záměrně nakonec, protože je lehce komická. Novinář a bývalý mluvčí Václava Klause Tomáš Klvaňa, mimochodem bývalý zmocněnec vlády v rámci EMI Communications, v rámci propagandy amerického radaru v Brdech v letech 2007 až 2008, tak tento Tomáš Klvaňa se ve svém facebookovém profilu vyjádřil k nově založené politické platformě Spravedlnost a inovace. Tu podle svých slov založil společně s advokáty Janem Kalvodou nebo Michalem Kocábem, Hanou Marvanovou, dále Janem Šternem, Jiřím Kotkem a Pavlem Šternem. Prý chtějí dostat Česko do otáček, jak se pochlubil na svém facebookovém profilu. Tak jak se s toho otáčíš ty? Možná přímo rotuješ rychlostí světla? Pochopil jsem to, Vítku, správně, že Klvaňa a další tito provaření pravdoláskaři založili další politický subjekt. Přesně tak, oni se združují a v podstatě možná podle mého skromného komentu je to i dobře, protože zdávají do jednoho chumlu a v podstatě my víme, kam je máme zařadit, že nejsou rozprostřední v rámci jednotlivců. Přiznám se, že o tom jsem vůbec nevěděl. Já teda sleduju spíš tu vlasteneckou scénu a tam musím říci, že mě to teda někdy nazvyhává ze židle, protože my se snažíme pospojovat ty strany, kterých je tady tolik, těch vlasteneckých je tady asi řekněme 14 a sotva něco spojíme, tak mezi tím ještě další vzniknou, takže teď nedávno vznikla jedna strana kolem pana Zbytka a podobně, ale dobře, budíš. To, že vzniká vlastně boss. To, že vzniká nová strana, to není takový průšvih, pakliže by byla rozumná a kandidovala společně s dalšími, ale já to nechci komentovat, ať prostě vzniknou ještě další, vím, že ze Svobodných se odštěpla nějaká skupina, která taky chce jít do voleb samostatně, takže mně připadá, že se všichni zbláznili. Okay. Každý chce prostě to zkusit a já nevím, co ti lidé jakoby očekávají. Já jsem se z toho poučil, já jsem měl taky takové nějaké naivní představy a zjistil jsem, že je přece jenom lepší spojit síly, nebo jako je ten další obraz nebo symbol z naší historie, ty svatoplukovy pruty, které, když jsou tři, tak je není tak snadné zlomit. Takže myslím si, že ta doba nahrává spíše spolupráci, než tomu, aby každý, kdo má trochu víc peněz, aby založil svoji stranu a uspěl s ní. A v tomhle ohledu taky moc nechápu teda, co dělají ti naši nepřátelé, když říká, že zakládají další stranu. Nechápu to, protože oni mají pod kontrolou všechny stávající parlamentní strany i neparlamentní, ty mainstreamové.
a dělají stejnou chybu, jako dělali i v prezidentských volbách, kdy nasadili třeba 6-7 kandidátů stejného zaměření, kteří se pak vlastně poprali o ty hlasy, takže nakonec zvítězil Miloš Zeman, takže úplně nerozumím tomu, proč tady zakládají další pravdolaskařskou partaj. Takže asi jsou nějaké skvrny na slunci. Ale jak jsi řekl, tak, jak jsi řekl vtipně a správně, aspoň jsou všichni v jednom chumlu a spíše je poznáme. Jednou chumlu a možná právě pro určitou diverzifikaci té scény a vzniku mnoha stran, tak právě roztříští ty své síly, přesně jak si uvedl, a v tom případě prezident Zeman bude symbolizovat určitou jednotu vlastenecky smýšlejících stran a v podstatě i v rámci drobných výhrad, které vůči prezidentu Zemanovi máme, tak se spojíme, protože to brždění nebo zastavení politického islámu v Evropě je to hlavní, co reprezentuje a stělesňuje prezident Zeman. A to je to důležité, na co bychom měli reflektovat v první řadě. Já bych možná ještě jenom na to zareagoval, takže jestli je kritický postoj k imigraci to jediné, co může Miloš Zeman nabídnout a pro co je podporován těmi vlastenci, tak možná to je málo a možná se může stát, že v té nastalé situaci dramatické, která podle mě bude mít ještě velké vyústění, protože si všimněme, že Miloš Zeman odjíždí do Číny a ty protesty budou pokračovat v době jeho nepřítomnosti. V mnohem mě to připomíná to, jak končila vláda Petra Nečase, protože víme, že v Číně má prezident dojednávat nebo podepsat nějaké velké kontrakty a možná ta celá snaha destabilizovat tu naši scénu má i souvislost s tímto, tak jako tehdy padla vláda Petra Nečase záhy poté, co Petr Nečas oznámil, že by dostavbu jaderné elektrárny Temelín měla vyhrát ta ruská firma, protože její nabídka byla nejlepší. Takže jsou tady nějaké zájmy, řekněme, zahraniční, aby se ta scéna u nás destabilizovala. A myslím si, že to bude pokračovat a myslím si, že Miloš Zeman nemá vůbec tu svoji pozici teď dobrou a nemá jí jasnou. A co chci říct je to, že ono se může stát, že se tady třeba objeví nějaký kandidát, který bude také proti islamizaci Evropy a který bude třeba na rozdíl od Miloše Zemana ještě navíc proti Evropské unii jako takové. Já jsem přesvědčen, že může ta vlastenecká scéna vygenerovat svého vlastního kandidáta vlasteneckého, aby nemusela pořád znouze podporovat Miloše Zemana. Jasně. A teď vlastně záleží na Miloši Zemanovi, jak se zachová, protože pokud bude dělat další a další chyby, tak se může stát, že zkrátka s podobným programem a možná ještě lepším přijde někdo z té vlastenecké scény. Což si myslím, že by vůbec nebylo ke škodě, protože vlastně takový skutečně vlastenecký kandidát tady zatím není. Myšleno kandidát do prezidentských voleb. Protože víme přece jenom, že Miloš Zeman je člověk eurofederalisticky smýšlející a člověk, který je napojen zase na některé zájmové skupiny v zahraničí, které nám dnes třeba mohou být sympatičtější než ty, proti kterým bojujeme dnes, ale v zásadě je to špatně tak jako tak, protože my bychom chtěli, aby naše země byla nezávislá a suverénní, takže to, tolik jenom k tomu. Tím bych to možná zakončil ty úvahy nad tím, co se dneska děje. No, v podstatě těch 8 měsíců nevím, jestli je dostatečně dlouhá doba k tomu, aby se vygeneroval nějaký nový kandidát vlasteneckých sil na pozici prezidenta České republiky, aby se stihl vyprofilovat do veřejnosti a získat si určité sympatie a zakotvit v povědomí vlastně české veřejnosti, protože to je opravdu zdlouhavý proces a poměrně komplikovaný, pokud nemá nebo nepožívá právě tu mediální popularitu, jako právě Emmanuel Macron, kterému byly právě umetány cestičky v podobě vstupu do médií a prakticky neomezeného vstupu do médií, takže tady se trošku obávám, jestli těch 8 měsíců není poněkud málo na to. Uvidíme, no, nechme se překvapit. V souvislosti s tou Čínou, poslední věc, abych to trochu odlehčil na závěr, tak Evropská unie požádala Čínu, aby pomohla zastavit obchod s nafukovacími čluny, které používají převaděči ve Středozemním moři. Evropský komisař pro migraci Dimitris Abramopoulos v Pekingu novinářům sdělil, že tyto čluny
se vyrábí na neurčeném místě v Číně. Jo, takže Čína nám vozí nafukovací čluny a prostřednictvím kterých pašeráci pašují migranty do Evropy, takže docela zajímavé věci. To jsem taky netušil. To je taková zajímavá perlička teda na závěr naší debaty. Fajn, tak to byl Adam Bartoš, předseda strany Národní demokracie. Povídali jsme si tu o nové kandidátce, která byla sformována v rámci seskupení Rozumných Petra Haniga, Adama Bartoše, strany Národní demokracie a dalších stran, které se podílejí na vzniku této kandidátky, a povídali jsme si tu i o politicko-společenských tématech v druhé polovině dnešního pořadu. Adame, já ti moc děkuji za tvůj čas, za účast. Trošku se to prodloužilo, ale to nevadí. My jsme okomentovali patřičně všechny důležité věci, které se přihodily v minulých týdnech a měsících potažmo. A budu rád, když se tu setkáme znova, samozřejmě ty tvé kauzy, které jsme zmínili ohledně tvé druhé žaloby, ohledně kauzy Polna a dalších paragrafů, i žaloby Národní demokracie na ministerstvo vnitra v rámci výjimutí výskytu v těch čtvrtletních zprávách o extremismu, tak my je budeme sledovat a samozřejmě budeme i podporovat, zvát lidi na tato soudní přelíčení, takže také to budeme sledovat a samozřejmě budeme rádi, když se tu ve studiu setkáme znova. Dáme děkuji moc a měj se hezky a držíme palce. Vítku, já moc děkuji za pozvání a jsem moc rád, že jsem mohl zase po čase pozdravit posluchače Svobodného vysílače. Také jsem nečekal, že to bude tak dlouhé. Myslel jsem, že budeme mluvit jenom hodinu a nakonec už je to skoro 2 hodiny, tak jenom pevně doufám, že jsem lidi neotrávil a že to doposlouchali do konce a že jsem je neunavil tím vším. Ale já myslím, že ta doba je zajímavá a že se toho děje teď tolik, takže snad nám to prominou, že jsme to museli všechno probrat v těch 2 hodinách. Přeju jim hezký večer a někdy brzo zase naslyšenou na vlnách Svobodného vysílače. Já také určitě doufám, že nám to posluchači prominou. Samozřejmě mohou to z archivu přehrávat i na etapy v rámci stažení MP3 souboru do MP3 přehrávače nebo do počítače, do mobilu a tak dále. S tím, že my třeba můžeme udělat to, že příště budeme vystupovat třeba častěji, nebo budeš u nás vystupovat třeba častěji, jednou za měsíc, dejme tomu, a v kratším časovém formátu, takže to nebude tak moc jako ty 2 hodiny. Dobře, rád přijímám nabídku. Určitě. To byl Adam Bartoš, předseda strany Národní demokracie, od mikrofonu vás zdraví Vítek ze Svobodného vysílače studia Tapin Radio a s přáním příjemného poslechu dalších pořadů se s vámi příště těším opět naslyšenou. Hezký večer.